Tak já vás moc vítám na křtu knížky Luna z Luna a pozdravíme Andrejku Pomeje, která je kmotrou. Která je kmotrou této knížky. A jinak tady jsou teda hlavní protagonisti. To je Pája a to je Emička. Zamáváte, Emi. A ještě máme Luninku, ale ta je doma. Ta je ještě malinká, takže ta teprve sestupuje v druhém dílu mezi vás. Takže tu jsme nechali doma. Tak si hačněte zatím. Emi, Páji, Andrej, sedněte si. Tak, a jsme tady. Mohla bych poprosit o ty světla malinko, abych viděla lidi? Malinko, nikoho nevidím. Děkuju moc. Já jsem moc ráda, že jste dorazili na křest knížky Luna z Luna, kterou považuji za svoji niternou záležitost. Já bych vám ze začátku řekla pár slov k této knížce a hlavně k tomu, proč vznikla. A potom bych vám taky řekla, proč jsem si vybrala Andrejku jako kmotru, protože to zajímalo spoustu lidí v mé komunitě. A potom bych dala slovo Andrejce, která by vám ráda řekla svůj příběh, který se váže k věcem, o kterých píšu v této knížce. Takže ještě jednou krásný večer a doufám, že si to tady s námi užijete. Tak, já když jsem psala knížku Luna z Luna, tak jsem ji psala pro moje děti. To už možná víte, já jsem to psala i na stránkách projektu Detoxikuj život a není to už tajemství. A váhala jsem s tím, jestli ty řádky mám anebo nemám vydat, protože jsem to konzultovala s vícero lidma a lidi říkají, jak určitě víte, všechny věci, které by nemohly vyjít. Takže jsem slyšela, že nejsem vystudovaná dětská speciální pedagožka a nejsem spisovatelka dětských knih. A dozvěděla jsem se, že psát pro děti je mnohem složitější, než psát pro lidi dospělí. A že je třeba prostě ovládat určitý formát té řeči, aby ty děti to pochopily, aby dovedly uchopit ten obsah toho textu a aby zkrátka se dostalo vlastně to moje poselství k těm dětem. Takže já jsem psala tu knížku, když jsem byla těhotná, to jsem vlastně začínala tyto řádky psát a myslela jsem si, že budou opravdu jenom pro moje děti a že nějakým způsobem nikdy nespatří světlo světa. A potom jsem si vzpomněla na to, že když odešla moje maminka v roce 2016, tak mi vždycky říkala, že to, co říkají jiní lidé, nemusí být pravda a že bychom měli opravdu dělat vždycky to, co cítíme, to, co primárně cítíme, i když se toho nejvíc bojíme. A někdy v tento den jsem se rozhodla, že knížku vydám a proto je knížka tady. Já jsem dlouho váhala, jestli obrázky do knížky mám malovat sama, protože docela maluju, ale pak jsem si říkala, že to už by bylo opravdu moc a oslovila jsem ilustrátorky napříč projektem Detoxikuj život. A přihlásilo se jich přes 100 a chtěli ilustrovat knížku a já jsem je poprosila, aby mi poslali Lunu. Aby mi poslali prostě obrázek Luny tak, jak si myslí, že by mohla vypadat. No a prohrabávala jsem se těmi obrázky a pak jsem otevřela obrázek od Veroniky Výchový. To byla vlastně ta fotka, která je na zadní stránce knížky. A bylo jasno, protože když jsem si já představovala Lunu, tak byla kudrnatá, měla zrzavý vlasy a měla zelený oči, protože tenkrát já jsem byla s mojí dcerou teprve těhotná, takže jsem nemohla vědět, jak bude vypadat. Ale samozřejmě jsem si představovala, že by tak nějak mohla vypadat trošku po mně. Takže když mi přišel tento obrázek, tak ilustrátorka byla vybrána. A já jsem měla jasno. Takže tímto bych tady chtěla i veřejně Veronce poděkovat za ty ilustrace v té knížce, protože mi přijdou opravdu povedený.
každou knížkou, s každou další knížkou vždycky přemýšlím, kdo by měl být kmotrem této knížky. A když jsem držela Lunu z Luna, tak mě nejdřív napadaly jména lidí, kteří nějakým způsobem mají blízko k dětské literatuře. A pak jsem byla v kontaktu s Andrejkou, která mě oslovila, ale to ona vám řekne sama, jak to bylo. A mně se začal skládat příběh, že vlastně člověk, který je na začátku svojí cesty a člověk, který se rozhodne po mnoha a mnoha a mnoha peripetích tu svoji cestu zkrátka následovat a ve svém životě měnit věci jednu po druhé, je ten pravý. A právě proto tu sedí Andrejka. Já vás ještě jednou vítám. A chtěla bych teda vás poprosit, jestli byste řekla, jak se to stalo? Já vůbec nevím. Já jsem sama překvapená, že tady sedím, ale moc se toho vážím opravdu. Protože jste mi přišla do života, myslím, že za 5:12. Možná už lehce po 12. Možná, že jsem byla ve stavu, kdy už jsem neměla ani hodinky. Ale je to krátce, my jsme se s Barčou potkali vlastně na začátku prosince minulého roku, kdy jsem procházela takovým nějakým už dlouhým obdobím, v kterém mi nebylo moc dobře a hledala jsem pomoc dlouze. Myslím si, že to spoustu lidí zná, kdy ví, že úplně se nemají fajn vnitřně, i když to na oko vypadá třeba úplně jinak. A tak jako hledají už pak pomoc od někoho, kdo tomu rozumí, kdo tu cestu trošičku může třeba usnadnit. A já byla takový ten člověk, co jako hledal někoho, takový Tinder s terapeutama jsem jela, takže jsem jela podle sympatií a hledala. A nikdy jsem nikoho neoslovila. Vždycky to skončilo tak, že vlastně už tohle pro mě byla cesta, že nikoho hledám, ale skončilo to takhle. A jednou jsme seděli doma, koukali jsme na Dušika, ne, to nebyla Dušika, to bylo o dětech, tenkrát povídání. S Járou. S Járou Duškem. A tam jsem začala jednat úplně mimotělně, kde jsem napsala Báře s obrovskou prosbou, že potřebuji pomoc. A Bára mi odepsala. Takže jsme se potkali a od té doby se věci měnějí velmi rychle. Spoustu lidí mě samozřejmě zná, hlavně z novin nebo jako manželku českého herce a dabéra Jirky Pomejeho. To jméno si nese takovou svoji nějakou kontroverzi, takže se vůbec nedivím, že se ptali, proč zrovna já jsem tady. Protože spoustu lidí se vytváří určitý předsudky anebo čtou informace, které píšou jiní lidé a vytváří takovou druhou osobnost mojí. A to byla jedna z věcí, která mi přivedla za tebou taky. No a my jsme se s Andrejkou začali scházet a nějakým způsobem ona odkrývala ty svoje věci, které v životě potřebovala řešit. A já jsem se dozvěděla i o Aničce, o Andrejně dceři a tak nějak mě napadlo, že vlastně vůbec ten Andrejky příběh a vůbec příklad by mohl být opravdu dobrou věcí, která by se mohla navázat na tuto knížku, protože spousta lidí v dnešním světě lidi odsuzuje a posuzuje podle toho, co někdo říká nebo někde napíše. S odsudky a s předsudky jsme se asi tady, jak tady sedíme, setkali úplně všichni. Je tady někdo, kdo nikdy? Nikdo. A určitě víte, jak to člověka vnitřně bolí, když někdo o vás něco řekne, s čím se nemůžete ztotožnit, nebo co vnímáte, jako že to není úplně pravda. Přivítáme tady. Pojď dál. Já se omlouvám, ale pojďte dál. Honza Rák. Takže
zkrátka mi došlo, že dokud lidi budou soudit jiný lidi a dokud se nechají sami sebe posuzovat podle toho, jak o nich někdo jiný smýšlí, tak se nikdo nemá šanci dál posunout. A ono ve chvíli, kdy nějakým způsobem si řeknete, že to změníte a že se na to vykašlete a že to nebudete vnímat, tak ten člověk jako stojí a má pocit, že to půjde snadno v té první fázi. A potom začne dělat jednotlivý kroky a chovat se jinak a jednat jinak a snažit se jednat s lidmi laskavě a snažit se jim vycházet vstříc, ale jenom tak, aby sám destruktivně neničil sám sebe. A zjistíte, že vám skoro nikdo nezbyde. Že najednou stojíte a jste na tom světě úplně sami. Jo? Že ty lidé, kteří se tvářili jako vaši přátelé, tak mají pocit, že jste se zbláznili, nebo že děláte něco, s čím oni vůbec nejsou v souladu. A naopak ti lidé, kteří se mohli jevit, jako že jsou vám opravdu nejblíž v tom nejtěsnějším sepětí, tak vás začnou odsuzovat leckdy ještě víc, protože si dovolíte dělat něco, na co oni nikdy neseberou odvahu. A myslím si, že v tomto principu je to pravda, zaniká nejvíc lidských snů, že vlastně v tomto principu lidi berou věci a já strkala stránky do šuplíku a někdo strká prostě svoje sny do šuplíku a říká si, že na to nemá, že to nikdy nemůže uskutečnit a že není možný, aby to vyšlo. Takže věřím, že tato knížka a vůbec ta Andrej cesta bude i takovým mementem, aby každý člověk věděl, že opravdu může vytvořit to, co chce, že může žít to, co chce a že to nemá žádné limity. Je skvělý. Babi? Skoro. Tak, já bych se chtěla zeptat, Andrejko, jestli byste dovedla říct lidem, když jste se rozhodla, že v tom vašem životě nejste spokojená, co pro vás bylo nejtěžší dělat jinak? Co jste vnímala, jakože je opravdu složitý? Protože, jak víte, tak André je člověk, který opravdu se naprosto vymyká na první pohled mimo projektu. Na druhou stranu, tím, že je i influencer na Instagramu, tím, že vlastně firmám nabízí, že jo, věci, tím, že je DJka, dělá věci, které na první pohled vypadají, že jsou zcela odlišní. A představte si člověka, který je takto úspěšný na tom svém poli, který si vybral, který zjistí, že to, co dělá, vlastně moc dělat nechce a že ho to nenaplňuje a že by chtěl žít úplně jinak. A v takové fázi se Andrea ocitla a v takové fázi musela začít řešit věci, které nebyly snadné, protože když to řeknu, jak to je, stále nejsou snadné, ale já si bar můžu. Určitě. Tak já se jako vrátím trošičku zpátky, když si myslím, že tam začala, nebo teď to zjišťuju zpětně, kdy začala taková ta hlavní prohlubeň toho, že jsem se jako necítila dobře. A mě bylo 22 let a byla jsem holka z vesnice, od Loun. Žila jsem úplně jiným životem, než žiju momentálně. A potkala jsem tady v Praze na ulici Jirku Pomejeho. Ještě vůbec jako nečekala. Já jsem si teda myslela, že to je Dan Hůlka, ale to nechme být, jo? To jsem pak zjistila, jako to nemá. Nějaký vzkaz pro Dana. No, ale vlastně druhý den úplně z ničeho, zase on taky mi řekl takovou jako hlášku, já jsem tam stála, já jsem v tu dobu kouřila, takže jsem tam stála takhle u popelnice, super. A on tam skákal do Vltavy, byla tam nějaká sázka, tam všichni celý ty štáby a já sedě, mimochodem to bylo na Žofíně, na ostrově. A tak jsem jako koukala, co se tam jako děje a přišla ke mně nějaká Číňanka. Fotila si to, prostě nevěděla. A ptala se mě anglicky, jako kdo to je, co se to jako je, co to jako je. A já říkám, to je náš jako nejlepší český zpěvák. Anglicky. Protože jsem si myslela, že to je teda ten Dan Hůlka. Což jsem záhy zjistila, že teda úplně, že jsem úplně mimo. Vlastně to, že
že moje rodiče nečetli bulváry a že fakt u nás se jako ten plátek nikde jako nenašel. Tak to se na mě podepsalo. Ale on vylez tý Vltavy a zamířil přímo ke mně, kde to asi jako měla být taková trošičku hra na, pro média. A řekl mi, vy jste mi sem přivedli mladší Kuklovou? A já tam s tím cigárem říkám, to úplně nevím, jestli pám jako princezna. Ještě tenhle hlas, to úplně to. Ale vlastně to tam začalo. Vlastně to tam začalo. A druhý den mě pozval na nějakou akci, kde jsem vůbec netušila, že teda se objevím na všech titulkách bulváru a že teda budu muset se i postavit čelem k tomu, že budu muset oznámit mým rodičům, který byli stejně starý jako Jirka mimochodem. Poslouchali zase stejnou hudbu, ale zase to bylo jako výhodu. A tam začalo to, že já z ničeho nic jsem byla ve světě, který byl úplně mimo to, co jsem žila předtím. A vedle člověka, který byl obrovsky charismatický a úspěšný, i přesto, že teda měl ten punt z toho zadluženého herce, ale myslím si, že byl velmi úspěšný. A tam jsem tak nějak veleně postupně ztrácela tu svoji osobnost, protože jsem věděla, že cokoliv udělám, jakkoliv se zachovám, cokoliv řeknu někde, tak to vlastně odrazí světlo na něj. A tam jsem pomaličku vytrácela to, že jsem se třeba za sebe dřív uměla postavit. Tak tam to tak nějak začalo, myslím si, že se to se mnou hodně jako táhlo. A akorát jsem to nevěděla úplně. Takže se dá říct, že jsi zmizela. Úplně jako jsem zmizela. A vnímala jsi, že jakoby se skultivovala jiná osobnost vedle Jirky? Ona se vytvořila úplně nová osobnost, kterou vlastně paradoxně vytvořily i média. Tím, že mě v tom nebylo dobře, tak jsem si i nějakým určitým způsobem chovala. Něco ze mě vyzařovalo, co nebylo spokojený. Protože my jsme samozřejmě od začátku řešili spoustu problémů, které tam byly, na který jsem jako já v tom věku úplně nebyla asi připravená, si myslím. A byla jsem dost naivní. Dost naivní. A ty mantinely jsem posouvala až úplně do neznáma. No, takže tam si myslím, že jsem úplně vytratila nějakou osobnost, kterou jsem ještě si myslím do nedávna vůbec neměla. A že teď pomaličku, maličkýma kručkama ji vracím zpátky. A dovedeš, Andrejko, specifikovat tu dobu nebo ten čas, kdy ti došlo, že to nejsi ty? Že to, co žiješ, vlastně nejsi ty? Já jsem si toho byla vědoma, někde tam vzadu. Tam byla taková jako kontrolka, kdy vlastně to člověk ví to. To bude herec, malej. Ale ta kontrolka tam byla vždycky. My nevidíme výraz, bohužel. Jak se jmenuje? Vítek? To je Vítek. Hezky. Takže ta tam byla vždycky. Byla tam vždycky taková nějaká zvláštní, já bych to nazvala nejistotou, protože veškerý vlastně kroky, které jsem dělala, nebo i ten vnitřní pocit, jsem měla vždycky jako zvláštní nejistotu. A člověk, který má nebo si je vědomý svý osoby anebo sebevědomí, tak jí tam nemývá. Andrejko, a čím jste jí zakrývala? Myslím si, že to spíš právě bylo takový to, že jsem působila hodně jako tvrdě, hodně jako právě sebevědomě. To je tak jako, to je ono, že spoustu lidí, kteří působí sebevědomě nebo se i tak chovají, tak většinou nejsou. Skoro vůbec sebevědomí. Takže to si myslím, že jsem měla nějaký kolem sebe nějakou tu bublinu takovou, kdy jsem se snažila působit tak, abych sebevědomá byla. Nejspíš to tak bude, no. Je tady někdo, kdo měl problémy někdy ze sebevědomí? Je tady někdo, kdo nikdy? Nikdo.
Takže v tom asi nejste sama. Děkuju. Já jsem chtěla říct, že jeden ze tří nejčastějších dotazů, který mi chodí, je, jak to udělat, aby člověk se viděl jakoby v dobrém slova smyslu, jo? Sám sebe, že vlastně, když vás lidi pomlouvají, nebo když vás hodnotí, nebo když vás nějakým způsobem napadají slovně nebo ponižují, každý jsme byli v takové situaci, kdy se nám něco zkrátka nelíbilo, co dělal někdo, s kým jste mluvili, nebo žili, nebo byli, tak my máme pocit, že se musíme bránit. Jo? Hodně lidí má pocit, že se musí bránit a že nějakým způsobem se musí jakoby očišťovat, ať už před tím člověkem nebo před lidmi, kteří jsou v jeho okolí. A vlastně nám nedochází, že o tom to není. Že to je jenom o tom, aby my jsme si to vůbec k sobě nepřipustili a pochopili jsme, že každý člověk, který má chuť nás takto hodnotit nebo nám něco takového do našeho života vpouštět, tak vlastně mluví sám o sobě. A ve chvíli, kdy si uvědomíme, že ten člověk vlastně hodnotí sám sebe, tak se můžeme velmi rychle posunout z bodu, kdy o sobě pochybujeme a kdy si nevěříme, do bodu, kdy nám tato hra dojde a kdy zkrátka s těmi lidmi přestaneme hrát. Já si vzpomínám, že když jsem byla na základní škole, tak jsme měli ve třídě jednu holčičku a ta, musím říct, docela tyranizovala celou třídu, ale na mě se tenkrát jako zaměřila, protože jsem působila zvláštně, jakoby neházela jsem s dětmi houbou a prostě jsem neměla 50 kilo, abych ve Vibice přehodila tělocvičnu, takže opravdu jsem to na té základce, tenkrát, jak to bylo, měla docela těžký. Krom toho mě vychovávala babička s dědou, takže to spousta žáků tenkrát taky nechápala. Dneska je plno dětí z rozvedených rodin, z rozvrácených rodin. Plno dětí žije různě, ale tenkrát to tak úplně nebylo. Takže jsem byla v tom roce 86 docela exot, když mě bylo 9-10 let. A dělo se to, že vlastně při každé příležitosti, která nastala, tak mi něco provedla. A já jsem se tím dlouho trápila, dlouho jsem s tím chodila domů. To je vlastně jedna z technik, o které v té knížce píšu pro ty děti. A nevěděla jsem moc, jak s tím naložit. A pamatuju si, že jeden den jsem přišla domů a doma byl jenom děda. A ten mi tenkrát řekl, asi kdo jste viděli Dušika, tak víte, že mi řekl, no a tak jako se na to vyprdni, to, co říkají oni jejich, to, co si ty nevezmeš, není tvoje. A já si ale pamatuju, že potom ještě dlouhý dny a dlouhý týdny jsem o tom přemýšlela a že upřímně ono to na poprvé až tak moc dobře nejde. Ono, když do vás někdo dennodenně pouští nějaký jedy a vy ještě nemáte tu svoji ochranou bublinu a neumíte se úplně bránit, což si myslím, že u dětí je velmi častý, tak ve chvíli, kdy chodíte jako to dítě domů, tak si s tím neumíte úplně poradit a myslím si, že ještě mnohem složitější to bývá pro ty rodiče. Chtěla jsem se zeptat, Andrej, vy máte dceru, dceři je 8. Mm-hmm. Jak to řešíte, když dcera přijde s nějakým trápením nebo problémem? Mm. Jak se na to koukáte? No, takhle. Anička je hodně citlivá. Já ona většinou jakoby dost věcí jako nejdřív jakoby se nechává pro sebe, ale já to jako na ní poznám, že tam něco se děje. Takže to většinou jako necháváme, až to řekne sama. Ale já tím, že vlastně si procházím, nebo prošla jsem si opravdu jako spoustou takových jako nepříjemných věcí, jako byl lynč třeba od lidí, kolem všeho, co se dělo, tak vím, jak už se k tomu stavět. Takže se snažím si jí to nějak vysvětlit, že to není voní. Veď? A co na to Anička? Nic. Anička, já si myslím, že ona hodně přemýšlí. My Luninku čteme jí před spaním. A
A opravdu je to tam tak krásně prostě popsaný, až já, jako mě to dojímá, když to čtu, opravdu. Protože spoustu věcí si tam i já uvědomuju, že dělám špatně jako rodič. Ono taky, jo, já vím, že se zase schazuju, ale my se taky učíme vlastně. Vedle těch dětí se člověk pořád něco učí novýho a ty děti přicházejí s tolika věcmi prostě novejma každý den, že je fajn mít něco takového, jako je tahle ta knížka, kde vlastně to krásně je tam jako shrnutý, jak by vlastně člověk tomu měl se postavit. Můžu se zeptat, je tu někdo z dospělých, kdo knížku četl? A můžu se zeptat třeba vás, dáma v bílém tričku, co vám utkvělo v paměti z té knížky? Kdyby se vás někdo zeptal, co tam je, co může ostatním lidem pomoct? Je tam velmi dobře vysvětlen ten zákon přitažlivosti. Když někdo píše, že neví, co je zákon, že jo, nebo neví. Mě totiž překvapilo, já když jsem potřebovala zpětnou vazbu od lidí, vlastně v první vlně knížku dostali lidi z mojí komunity, nešla do knihkupectví a já jsem čekala na zpětné vazby na knížku, protože jsem měla tak nějak v mysli, že začnu psát druhý díl a říkala jsem si, ty jo, jestli ty děti tomu rozumí, jestli to prostě pochopili, jestli to bude uchopitelný. A mě překvapilo, že knížku četlo spousta dospělých lidí. A že vlastně dospělí lidé psali, že díky dětské knížce ten princip pochopili. A já bych se chtěla zeptat, je tu někdo, jehož děti už knížku přečetli? Tam sedí? Se hlásí. Tam se hlásí. A líbila se ti knížka? A rozuměla z knížce? Jo. A co podle ní děláš? Pojď sem k nám, budeš nám to říct. Pojď. Přivítáme. Holčičku. Jak se jmenuješ? Verča. Verunko, a co se ti líbilo v knížce? Nebo co se v ní píše? Mně se tam hodně líbil ten poslední příběh My. Příběh, jak tam bylo my. Ten se ti líbil. A pamatuješ si, jak se jmenovaly hlavní postavy v té knížce? Tak jak? Táty Emma, Luna, Pája, Emma. No ty to umíš všechno. A kolik je roku? 7. Tak děkujeme, že jsi nám to řekla. Já jsem se chtěla totiž zeptat, já když jsem psala tu knížku, tak já ji psala, jak jsem tady avizovala, pro moje děti a já jsem si opravdu myslela, že to je knížka zhruba pro 5-6letý děti, protože tím, jak o tom dennodenně doma mluvíme a tím, jak jakoby v tom syn vyrůstá, tak mně to přijde jakoby uchopitelný dřív, ale potom, když ke mně šly ty zpětné vazby, tak mi všichni říkali, že to je knížka třeba pro 10-11letý děti. Takže proto jsem se chtěla zeptat, jak to je pochopitelný pro děti, které jsou mladší. Jo, že mě zajímala ta zkušenost. A můžu se zeptat? Určitě. Maminky, vy jste to komunikovali s dcerou, když jí přečetla tu knížku sama? Já jsem si přečetla nejdřív. Já jsem si přečetla nejdřív, abych jako věděla, že Báru jsem poslouchala, knížku jsem koupila hned, jak byla na trhu, abych ji jako věděla, nebo já nevím, jestli to vím, to se tolik nemyslím, ale abych aspoň měla jako nějaký, jak jí směrovat jakoby děti. A my jsme si teda zapamatovali Babušek a Věru, to je úplně naprosto jako krásně vysvětlený. Dceři je 9 teda, ale právě taky řešila ve škole, taky je taková asi jako naše dcera jako čistší, nebo jak to říct, citlivější a taky řeší takovou holčičku, kterou má ve škole, která to má trošičku jinak. A já myslím, že nám to jako pomohlo teda. Jo, že je to pochopitelné prostě pro ty děti a tak jak říkám, já jsem ji přečetla, to jsou velký písmena, takže je to hrozně rychle a je hrozně rychle. Já taky, to jsem byla. Je to opravdu krásně napsané a pochopitelné. Mně totiž přijde, že vlastně
ta dualita toho rodiče s tím dítětem, s tou knížkou, je jako dokonalá. Že když to čtou jakoby spolu, protože my jak to čteme spolu, tak já se k tomu pak vždycky druhý den, mi u toho usíná teda večer, tak se druhý den k tomu vracíme, co si pamatuje. A líbí se mi, jak ona řekne jakoby to, co, jak to pochopila ona, a já se jí snažím třeba nějakým způsobem to ještě dovysvětlit. A to je prostě dar tohleto. A u té Aničky, neskáču do řeči. Ne, vůbec. U té Aničky mám ještě to, že já ji nikam nedávám. Já nedávám ji na sociální sítě, není nikde v novinách, prostě jako nějakým způsobem se snažím chránit od tohohle světa, ale samozřejmě jí to asi čeká s tím příjmením. Říkala jsem si taky trošičku, jestli nevytvářím nějaký umělej fame tím, že ji jako schovávám. Což je taky dost možný, ale nějak to tak cítím, až bude chtít si vybrat tu cestu sama, tak si ji vybere. Každopádně se tam asi střetne se spoustou nepříjemných věcí, které se budou týkat právě těch předsudků a těch různých názorů lidí okolo, a myslím si, že tohle je skvělá cesta nějak, jak ty děti připravit prostě na tyhle ty různé možnosti. Děkuju. Já jsem se chtěla, Andrejo, ještě zeptat, když jste začala sama na sobě pracovat a říkala jste, že leckdy vlastně ty negativní reakce některých těch lidí vás úplně pohltí, že je toho moc, že prostě on opravdu za počítačem nebo za klávesnicí počítače je každý král, jo. To znamená, to, co by vám člověk nikdy neřekl do očí, a nebo při osobním setkání, tak když to napíše anonymně, ještě pod nějakým nikem, který se vůbec neslučuje s jeho jménem, tak ten hejt odeslat je strašně jednoduchý. A Andrea mi právě říkala, že tam má třeba stovky hezkých reakcí a pak přijde pět takovýhle. To stačí úplně. A to vlastně vám stačí k tomu, aby vás to úplně na ten den semlelo, jo? Aby se člověk soustředil na to, co mu zkrátka nejde, nebo to, co mu nevyšlo, nebo to, co si ten člověk myslí, že by mohlo být jinak. A já jsem se chtěla zeptat, jak s tím pracujete teď, Andrejko, a hlavně, jestli byste dovedla lidem říct, jak vy to děláte, když se na vás prostě sesype něco, co se vám nelíbí, abyste už v tom nebyla. Já jsem prakticky každému komentáři, každému článku, který vyšel, každý zprávě věřila. Pro mě, když to bylo pod anonymem, tak já jsem prostě si vždycky řekla, a co když ten člověk má vlastně pravdu? Co když fakt takhle jako taková jsem? Takhle jsem si jakoby ty věci tam házela hezky do toho šuplíčku, do hlavy. Což víme, že úplně pak nejde existovat v tom. Už se to odráželo i na fyzickém zdraví, protože jsem byla opravdu jako skopaná a dokázala jsem to krásně úplně sama. No a my když jsme vlastně se spolu potkali a já tam posmrkala Báře všechny kapesníčky v nějaký kavárně, tak to byla jedna z věcí, kterou vlastně jsem fakt řešila, kterou jsem neuměla pracovat. Já jsem vlastně v showbiznesu vedle Jirky byla 10 let. O těch 22 a 11 už. To je prtárnu, no. Ale střádalo se to, horšilo se to vlastně. Furt se to horšilo. A já jsem ty pochyby, které začínaly maličký, tak se dostaly až do stavu, kdy jsem vlastně fakt nevěděla vůbec, kdo jsem. A strašně se mi po sobě jako stejskalo. Já nevím, jestli to jako nikdo znáte. Protože já jsem zažívala takový jako vnitřní pocit stesku po tom, kdo jsem jako byla. A to mě táhlo to řešit, takže tenkrát tím, že my jsme vlastně začali od začátku, začali jsme mazání myšlenek, což mě přišlo úplně, že to nepůjde, ale šlo to velmi rychle. Já se... Jo. A chcete nějak pomoct? Jo, tady trošku dusno. Tady trošku dusno. Nějakou vodičku. Vodu. Doufám, že ne ze mě. Ale... Vidíte, tady jsem to vám to potvrdila, že? Ale to mazání myšlenek, když jsme začínali, tak vlastně
jsem začala zjišťovat, že těch negativních tam mám opravdu 90% za ten den. Že opravdu tam skáče jedna za druhou. Že těch strachů, různých věcí, které mi prostě byly opravdu nepříjemné, v hlavě tak jich mám strašně moc. Takže jsem mazala, šlo to docela rychle. Člověk najednou má takový drive obrovský. A musím říct, že to, že jsem měla opravdu takovou jako silný chtíč jako to fakt jako dotáhnout. Pak začne trošičku člověk stagnovat, protože už to tam není... To je velmi zajímavá čas. Andrejko, můžu jenom říct tady pár věcí z toho začátku? Určitě, určitě. Můžu. Tak Andrejka třeba přišla s tím, že se sama sobě nelíbí. Ano. Ona není hezká, jo. A stála tam ona a říkala mi, že vlastně vůbec se sebou není spokojená. A že ve chvíli, kdy vlastně plno lidí napíše, že je něco v pořádku v tomto rázu, nebo že se jim něco líbí, že ona nějaký šaty nebo vystoupení, tak 2-3 se ozvou, že něco je strašný. A Andrea dokázala od rána do večera jakoby dávat pozornost jenom tomuto. Jenom tomu, co jí ty lidi vytkli. Takže člověk, který se může zvenku jevit jakože úspěšný, spokojený a atraktivní, se každý den od rána do večera potýkal s tím, že se cítil úplně jinak. Úplně strašně, úplně neprospěšně. A já si myslím, že tohle má velké množství lidí. Jo? Že vy tak, jak tady sedíte, tak si připustme, kolikrát se člověk podívá za ten den do zrcadla, když zůstaneme teď jenom u té fyzické stránky. A kdo si na sobě něco občas nenajde? Kdo je tady takovej, kdo je opravdu spokojený, tak jak jste? 4. To je hezký. No. To není jako, úplně hezký. Ne, já to myslela jako... Jo, já jsem chtěla jenom říct, teď že... Teď byla taková závist moje, teď komentář. Ne, jeden chlap. No, ty se zhlásil, Honzo. No, Honzo se hlásil. Tak 5, jo. A já jsem vlastně chtěla k tomu říct, že ve chvíli, kdy... Člověk se opravdu dokáže hodnotit podle vnějších atributů, podle toho, jak by měl jednat, jak by měl konat, jak by měl vypadat, aby se zavděčil teda nějakému podvědomí o nějaký přitažlivosti, atraktivitě nebo kráse, tak se dostane do kolotoče, z kterého není úniku. Protože každý z nás má úplně jiný pohled, jo, jak na vnější, tak na vnitřní krásu toho člověka. A každý z nás by si měl uvědomit, že je tady sám za sebe. Pro mě osobně je velmi důležitý, aby každý jeden člověk pochopil, že opravdu je bytost naprosto unikátní, originální a nikdy už taková jedna tady nebude. A ve chvíli, kdy si to každý z vás uvědomí, tak jak tu jste, tak bych mohla říct, že moje mise je splněna. Protože do té chvíle, dokud si to každý z těch lidí neuvědomí a dokud každý bude mít nějakou pochybnost, tak se ne... To nám řekne, až přijde. To rozhodne se na možná... místě. Neví. Andrejo, takže skončila jste u toho, že pak přišlo to období té stagnace. Ano. Co se dělo? Taková, jako já to popisuju tím, že člověk má ten elán, když něco začne dělat a ty věci se začnou měnit, opravdu začnou rychle. A už jenom ten krok, že opravdu něco funguje, tak tam přichází obrovská euforie a elán, který úplně dlouho jakoby nevydrží celou dobu. Pomaličku opadá, protože samozřejmě je to práce a bolí to. Protože neustále vědomě musíte být vevnitř v té své hlavě a hlídat se. Neustále hlídat a načepete se neustále do klečka, že se to vrací, ta myšlenka dokola. A já jsem začala být z toho unavená. A měla najednou se začaly různý věci dít. Já jsem si tím krásně vyřešila ten problém, ten prioritní pro mě. A nebo se objevil jiný. Který jsem vůbec netušila, že tam někde v hloubce jsou. A bohužel jsem teda měla takovou tu úplně
že to ego, nebo nějak, nazvala bych to asi egem, Soubaru. Že tam prostě bojovalo. Bojovalo s tím, že se mu nelíbilo v tom novém procesu. A měla jsem tak jako prázdno chvilku, kdy jsem si teda zase jako prošla takovou jako sebelinčováním, že vlastně, ještě teda k tomu přibylo to, že jsem teda to nezvládla. Tak teď jsem výčitky. Měla pokračovat výčitky, že jsem zase zpátky a že zase začínám od znova. A nedokázala jsem se soustředit. Opravdu jsem hledala, to jsem i Báru kontaktovala, protože jsem prostě nevěděla, jak se tam vrátit zpátky zase na tu startovní čáru. A pomohlo mi si psát deník. Psát, ty věci si psát, abych se jako uzemnila, protože ta hlava mi prostě nefungovala. Takže jsem si koupila jsem takový krásný deník a začala jsem si věci psát a začala jsem si věci plánovat. I ty dny plánovat, jak si přeju, aby vypadaly. A to mi hodně pomohlo, pomáhá mi to doteď teda. Takže forma vizualizace. Ano, ano. No. Je tady někdo, kdo si píše deník? To je pravda, no. To je pravda. Já teď, když mluvíte o tom posunutí, tak já takhle vlastně na sebe koukám, a to fakt je krátce, ten proto ono půl roku, že jo, ale já takhle na sebe koukám a vidím ty věci a ty chyby, které jsem dělala předtím. A učím se na sebe nebejt zlá a nevyčítat si je, protože to je další forma taková, která mi pomáhá, a to si odpustit různé věci, které jsem na sebe páchala. A to už je další taková jako frekvence, kdy člověk začne být spokojený a začne zjišťovat, že vlastně ten vzhled a to, jak se vidí, je úplně jedno, protože vevnitř v sobě. Že to ta povrchnost tam určitá byla, protože já jsem prostě v sobě nebyla. Byla jsem někde mimo úplně, viděla jsem se někde úplně mimo tělo a proto jsem třeba tyhle ty věci tak řešila, ty povrchní, si myslím. Už je to jinak? Měřím v to. Je to jinak. Protože každá schránka, ať je jakákoliv, tak je nám asi k ničemu, na tom se shodneme všichni, pokud uvnitř se necítíme dobře. Já bych o egu a o energii mohla poprosit Honzu Raka, aby nám přišel něco říct. Honzo, když tě tu máme, pojď k nám. Dobrá. Tak, když už tě tu máme, tak tě taky musíme trochu zpovídat. Tak energie, to máte tak, a teď si, to bude na 3 hodiny. Ne, ale zkus, Honzo, stručně. Ještě jednou, stručně. A srozumitelně. Jako kdybys to říkal čtenářům této knihy 10 až 12 let, vysvětlit, jak využívat energii pro spěšné myšlení. Jak to udělat, aby se nám dařilo vnitřně lépe? Ale já jsem vás moc rád poslouchal, jako to bylo, já si myslím, že je velký rozdíl mezi jakoby mužským a ženským pohledem. Mě vždycky fascinuje, když jako hezká žena má jako problémy sama se svým vzhledem, jako to... No, takže víš co, já jsem... Jako nebudem se tady bavit o těch aspektech třeba jakoby mystických nebo takových těch hlubších, co vedou k pochopení toho, co vlastně prožíváme, jo? Ale myslím si, že jedna jako z nejlepších rad, co kdyby mě třeba někdo dal kdysi v mládí, tak bych mu byl moc vděčný, je, že vlastně je obrovsky důležitý naučit se kontrolovat svou pozornost. To je vlastně všechno. Protože, no. Promiň, to řekni. Pošlejme. No, protože to, co tady říkala, jako o tom, že třeba když je někdo nějak jako viditelnější, tak se, hele, to je prostě fyzikální, to je zákonitost, že jakmile se
jako zvětší někde potenciál, tak se automaticky jakoby prohlubuje i ten jako negativní aspekt toho, takže jako negativní pozornosti se nikdy nedá jakoby vyhnout, jo. Ať už malým nebo ve velkým záleží prostě, co člověk dělá. A já si myslím, že ti z nás, kteří se snaží s tím svým životem nějak naložit tak, aby něčeho dosáhli, jo, tak ty vlastně se vystavují tomu duálnímu, bipolárnímu jako pohledu mnohem víc, mnohem větší intenzitě, než když člověk prostě nedělá nic, takže to k tomu patří a je to krásný. No. Naopak se na to dá dívat jako prostě na krásně. A jako mi tamhle, to je můj kolega, kamarád Míra Odložilík z Brna. Zdravíme Míru. S kterým pracujeme na projektech týkající se vlastně jako zdrojů energie zrovna v této době, jako kdy jsou krize a takový, a jsme Kormíra, teda v obdivu ho někdy za to, kolik let jako vydržel snášet ta příkoří jako té společnosti, že se vysmívali a tak dál. Dneska už se to jako mění, samozřejmě ta krize k tomu hodně pomohla, ale rozumíte, když jako myslím si, že je to naprosto v pořádku. No. On se říká, že vlastně, jakmile člověk vyčnívá, tak se vlastně po něm jednoduše trefí kamenem, že jo? No, jasně. Takový ten obrázek, kdy jako když někdo vyčnívá, tak... No, ale právě ta kontrola té pozornosti je o uvědomění si, že prostě něco, co jako roste, co se daří, tak současně jako zrcadlově odráží i jakoby ten negativní aspekt. Takže je to naopak, víte, někdy je to jako dobře si uvědomit, hele, co lidi jako mě nenávidí, jako... Dobrý. To je energie. Ono, když se na to podíváme z tohle pohledu, tak... Tak vlastně je to energie, ať je negativní, tak je jakoby dávaná od někoho. A mě vlastně jenom stačí změnit to znamínko z minusu na plus. Přesně tak. A přijmout vlastně energii, která mi je věnovaná jako dárek. Protože plus a minus je relativní. To je naprosto relativní pojem. Jako někomu se může zdát, že... Co? Minus přitahuje plus. No, přesně. No, že, no, prostě někdy se, víte co, minus se vám zdá, nebo negativního něco, jenom v tom okamžiku, když ještě jako nechápeme, co nám to přeje. Víte co, třeba vyhodí někoho z práce, jak si řeknu, no to je malé, znáte to, ale pak se to stalo, protože se nabídne ještě mnohem lepší třeba jako možnost a tak dále. Jako mě se, jako na cokoliv si jako vzpomenu z vlastního života a bylo tam spoustu samozřejmě věcí, které se mi v tu chvíli zdály jakoby negativní, tak jako teďka jako z toho odstupu, tak bych řekl, že žádnou takovou jako nedokážu identifikovat, která by byla jako negativní. Já vždycky říkám, že když lidi jsou v nějaký negativní, neprospěšný situaci, která je právě teď drtí nebo ničí, tak když se podívají pak přes rameno opravdu tím pohledem zpět, tak jim z toho zbyde ta zkušenost. Možná, že je to nasměrovalo někam jinam, ale většinou to negativu v odstupu těch let, pokud se vyvíjí, ten člověk nevidí. Nevidí. No. To se rozplyne. A jinak můj děda říkal, každá pozornost je lepší než žádná. Jo, takže vlastně to je podobné. To říkal Jirka, mimochodem to mi utkvělo, že jeho buď milovali nebo nenáviděli. Nic mezi tím. A on říká, a to je pro show business vlastně nejdůležitější. Že tam je buď tohle nebo tohle, že tam není ta lhostejnost vlastně. No, víte co, hlavně bych řekl, že co je důležité jako i pro lidi mimo show business, jako je to, že vlastně jakákoliv negace toho, co prožívám, je výraz nepochopení toho, co prožívám. Honzo, když takhle mluvíme o těch negacích a o té pozornosti, máš nějakou svoji techniku nebo svůj způsob uvažování, jak netříštit pozornost, protože hodně lidí to má tak, že tu koncentrovanost v průběhu toho dne hodně tříští. Mně se třeba osvědčilo, když pracuju s lidmi, že si rozdělí den na určitý bloky a v každém tom jednom bloku drží tu pozornost u té jedné věci. U někoho to můžou být 20-minutový bloky, u někoho 2-hodinový bloky, ale jde o to, aby člověk, který dělá jednu tu danou činnost, udržel pozornost po tu dobu, co si vlastně určí.
a takhle jde z jednoho bloku do druhého a imaginárně za tím prvním blokem vždycky zavře dveře. Jo. To je jedna z velmi jednoduchých technik. Když už tom člověk žije, když už tom je, tak mu to přijde samozřejmě automaticky na píse, protože tu nemáme asi hrneček. Dobrý, dobrý. Můžeme tam poprosit, jestli je někdo u baru jenom o hrneček. A máš ty ještě teď někdy pocit, nebo přichytíš se, že třeba tvoje pozornost se jako roztříští nebo někam odpluje a musíš se vrátit zpátky? Nebo vzpomeneš si na dobu, kdy tomu tak ještě bylo? Jako ty se mě ptáš, jestli už jsem tak dokonalý, jako že jestli dokážu... Jestli už jsi tak daleko, že se ti to nestává, anebo jestli se ti to stává občas a jak s tím nakládáš? Já ti rozumím. Jako, tak úplně dokonalý ještě nejsem teda, no, že, ale já se domnívám, že je několik jako dobrých způsobů, jak pracovat s pozorností. Mně se například osvědčuje, víte co, já si domnívám, že když má někdo jako dobrý záměr, jo, jako v okamžiku, kdy já možná tam, jsem tam slyšen nahoře až, no, moc ne, že okamžiku, kdy jako věnujete svoji životní energii, což je důležitý, protože nikdo z nás ji nemá jakoby neomezenou tu životní energii, takže je opravdu důležitý vlastně, když se tak zamyslíte nad každou vteřinou svého života, je opravdu důležitý, co s tou vteřinou kdo udělá, že jo? Protože už vám ji teda nikdo nevrátí. Že? Takže to udržování té pozornosti je obrovsky jako důležité téma. Ale myslím si, že úplně nejlíp se udržuje tomu, kdo jakoby naplňuje nějaký záměr. Jo? Toho, že nějak se tak snaží, jako každý z nás, jako, já neříkám, že každý hned jako v mládí pochopí přesně, co je, je smysl života a tak dále, ale jakmile se jako začne blížit k tomu, jak, víte, jak se vždycky říká, ze stářím přichází moudrost, ale většinou samo přichází, jako to stáří, takhle, to stáří přichází většinou samo, že bez té moudrosti. Takže, ale vlastně to poznání jako přichází s tím věkem a když se pak žije jako víc v souladu s tím záměrem, jo, tak zjistíte, že tu pozornost ani udržovat nemusíte, protože vás ten život vlastně i jako směřuje tím směrem, kde už vás ty ostatní jakoby záležitosti tak moc nerozptýlují, jo, takže... Ještě to táhne prostě po proudu. Přesně, no po proudu toho záměru, že jo. A další taková jako moje soukromá jakoby rada, jo, toho, co já často používám, je, že mysl je nejlíp napojená jakoby na ten zdroj toho jakoby té kolektivní nebo kosmické mysli těsně po probuzení. Jo. Takže já nejvíc používám jakoby to denní ranní stávání jakoby na komunikaci s tím vlastně jakoby nabití se té mysli, kterým směrem se jako ten den vydat a není třeba jako nějak jako ty bloky, víš, nebo tak, jako, a ještě tady mám šéfa jako dobrýho, který mě směruje jako od rána do večera. Takže jsi směrovaný prostě. Ale jak toto komunikuješ třeba s vnoučaty, ty máš vnuka, ale jsi tady s ním byl, jak mu to třeba řekneš, když se tě zeptá, jak pracuješ s dítětem v tomhle věku, kdybys mu měl sdělit něco, aby nemusel čekat, že jo, než si projde, kterou si stejně projde celou tu svoji cestu. Jakou dáváš radu dětem? Ale já se domnívám, že se trochu přeceňuje jakoby komunikace. Verbální. Že jediný, co opravdu jako funguje, vlastní příklad. Jo, tak to si myslím taky. No. Díky, Honzo. Díky moc. Jasně. Tak, potom tady koukám, kdo máte knížku, tak ze zadu jsem dostala krásnou referenci od magistry Jany Valtrový, která je naprosto úžasným člověkem a je tu dneska s náma. Janičko, můžeš k nám. Ahoj. No. Sedni si k nám, Andrejka. Děkuji moc.
Já vy jste to nečekala. Nevím. No nečekala jsem to takhle. Hej, Páňa, ahoj. To je Pája. Tak. A Janička mi napsala referenci, ale proto tu není. Mě zajímal její názor na tuto knížku. Ale sedí tady s náma proto, že má úžasný koncept školy, která z mého pohledu je v Čechách naprosto unikátní. Je to vlastně škola pro děti, které jsou na individuálním vzdělávání a zároveň pro rodiče, kteří třeba by chtěli svoje děti nechat na individuálním vzdělávání a nedávat je do systémových škol a zároveň se bojí je sami vést. Jo, někdo je na tom rozhraní, kdy vlastně by chtěl, aby jeho děti nebyly úplně v systému, ale zároveň je nechce učit sám doma. Chtěl by, aby tam participoval nějaký odborník nebo nějaký člověk, který by je vedl. A Jana se svým manželem Standou, který je tady taky, ahoj Stando, vymysleli prostě koncept, který je úžasný. A bych byla ráda, kdybys nám pár slov o tom řekla, o vaší škole. Já děkuji moc, opravdu ještě se pořád zpamatovala, takže vás všechny moc zdravím. Řekni Jani rodičům dětí, kteří by chtěli třeba individuální vzdělávání, ale bojí se to táhnout sami, v čem vy jim můžete pomoct? Tak určitě se nebojte, určitě jděte do toho, protože já čím díl v tomhle tom programu jedu a už mám teda letitý zkušenosti, tak vidím, jaké jsou výsledky už u těch dětí, které nechodí do školy, do standardní školy. Já bych rozhodně nechtěla oproti standardním školám vystoupit nějak jako, pro někoho je to opravdu úžasné řešení, ale děti, které jsou citlivější, u kterých vnímáte, že by je mohlo semlít to školní dění, tak je určitě na místě se zamyslet. A když se můžete zamyslet, je v momentě, když přichází ten rok předškolní přípravy. Ano. Protože... Bajku napisat. Protože ten rok před školou je vlastně povinný. A v tomhle momentě spousta rodičů si začne uvědomovat, že už se to blíží, že už přijde škola, že jo. A někdo to bere automaticky, že ta školní docházka, že prostě do školy. A představte si, že ještě spousta lidí dneska vlastně o téhleté možnosti vůbec neví. Neví, že to dítě nemusí posílat do školy, že se ho mohou nechat doma, anebo že ho mohou zapsat někde, kde se to dělá trošku jinak než ve státní škole. A my se třeba zabýváme tím, abychom odhalili vlastně talenty těch dětí, protože každé dítě má prostě schopnosti v určitém směru. A já jsem teďko nedávno četla takovou úžasnou věc, kdy posilovat svoje slabé stránky je vlastně házením hrachu na zeď. Ale když posilujete silné stránky, tak pak z vás může být prostě úžasná bytost, která se prosadí v něčem, v čem jste opravdu dobří. A to malé dítě ještě neví, v čem je dobré, nebo vy jako rodiče možná ano, ale ono se to pořád tříbí. Většinou vám ty děti skáčou z jednoho zájmu na druhý a není úplně jasné, co to dítě baví. Protože moje dcera... Tam jsem měla pocit, že každou chviličku jí baví něco jiného. A ve finále pořád ale bylo vidět, že je to umělecky založený tvoreček. A dneska zpětně, když řešíme, tak ona ještě nemohla zůstat doma. No, já už mám starší děti. Takže, nebo já nevím, no asi pochopitelný. Takže moje děti musely do té státní školy. A přestože já měla pocit, že je to škola, která byla zaměřená na hudbu, na umění, tak dneska zpětně, když s ní mluvím, tak ona prožívala v té škole opravdu kruté chvilky. Ona je hrozně citlivá, ještě dneska. A když by měla tu možnost, tak si myslím, že by určitě volila jinou možnost. A dneska sama jde cestou alternativních směrů. Teď momentálně zkouší Montessori a je úplně nadšená. Je nadšená z toho, že jsou jiné možnosti. Jo.
Takže nebojte se toho. Pokud někdo bude mít zájem, samozřejmě u nás je možnost i různých poraden, kdy se... Fají. Takže já bych jenom chtěla podotknout, protože pájík tak nějak se vyskytuje i u nás a je vidět, jak se vlastně vyvíjí dítě, který má prostě naprostou svobodu v určitých směrech. A jak Bára psala o úrovni knížky pro ty děti, tak když potom máte takovýhle dítě ve přímém kontaktu. Já ti nevím, jestli by takovýhle chtěli mít, ale to se tak předvádí. Teď se předvádí, ale ten způsob uvažování. A jak dokáže o dost starším spolužákům odpovědět, tak by vás to někdy překvapilo. Takže se nedivím, že knížka Baruško je směrovaná pro takovéhle děti, 5leté, 6leté, ale ve skutečnosti třeba osloví spíš děti starší. Já jsem ještě chtěla k tomu říct, počkej, pájínku dost. Já jsem ještě k tomu chtěla říct, že ten Jany a Standy koncept je unikátní, pájo, opravdu dost, je unikátní v tom, že lidi z celé republiky můžou na tom individuálním vzdělávání mít u nich svoje dítě i v online formou, která vlastně u nich běžela ne kvůli covidu, ale už díky rozšíření této služby. Jo. To znamená, že vlastně ten rodič, pokud si sám na to netroufne a je třeba 300 km daleko, tak může mít v online formě u Jany ve škole dítě, kde to dítě je normálně připojené třeba 4, 5, 6 hodin, je v té skupině, normálně s těmi dětmi pracuje a ten rodič ho může jenom dozorovat, že vlastně to neleží na něm. Tak v tom mi to přijde úžasný. Takže proto jsem chtěla Janě, aby si sem přišla to říct. Takže Jana Val, jo, a máme tu dotaz. Já bych si jenom chtěla zeptat, jak vás najdeme, protože vy jste... Webové stránky, buď najdete Škola s radostí nebo Vzdělávání s radostí. Co se děje? Domácí vzdělávání s mojí dcerou, teď končí 9. třídu, úspěšně se dostala na střední školu, takže vím, o čem mluvíte, a já teda jsem ta matka, která učí to dítě doma, takže vím, jak je to náročný, a kdybych věděla o té možnosti třeba spolupracovat s váma, tak bych určitě do toho šla. Ale rozhodně nelituju té možnosti nebo toho rozhodnutí, kdy si nechat dceru doma a neposílat ji do té střední školy. Určitě je tady úžasný to, že ten rodič vlastně to má ve svých rukách a může se rozhodnout, jak to chce vás. A máte... Takže jako před vaší prací, protože si myslím, že to je hodně důležité. Máme i samozřejmě výsledky, protože teď konkrétně tenhle ten rok nám taky jeden žáček skládal zkoušku na střední školu a dostal se sem do Prahy, přestože ještě před rokem vůbec netušil jako co, ale našel se. Vlastně ty děti, když jako najednou vidí nějaký cíl nebo pochopí, že jim o něco jde, tak tam potom plyne ta energie. A je to neskutečný, co oni dokážou za velmi krátký časový interval. A vlastně on měl obrovskou radost z úspěchu, protože se dostal. A teď už s ním vůbec nebyla řeč, protože teď už prostě hoří novým životem, takže to je fakt jako skvělé. To je ten záměr, co říkal pan Ráč. No, to je opravdu. U těch dětí, když oni najdou jakoby smysl, tak to prostě jede neuvěřitelně. No. A my teda to máme založený spíš na zážitcích, tak jak Baruška říkala o online výuce, tak my připravujeme i online programy. Takže nebudete muset úplně být jenom v té výuce jako takové samotné, ale budete si moct pořídit třeba jenom určitý program, který vás třeba zaujme. Takže když budeme v kontaktu, tak není vůbec problém, můžete prostě ptát se na cokoliv. Tak jo. Takže jo, takže magistra Jana Valtrová a Vzdělávání s radostí. Tak. Jinak, tady to je Emička, pro ty z vás, kteří ještě nevěděli. A je to
Takže jdeme křtít? Pokneme knížku jo, na Zuna. Si vezmeš. Tak jo, tak si prostě... Jinak jsem vám chtěla říct, že pro vás, pro všechny, je potom na baru připravený přípitek zdarma, tak doufám, že si pak připijete taky na knížku Luna z Luna. A jdem na to. A jdem na to. Baru, já myslím, že takhle hromadně bychom ti chtěli moc, moc poděkovat za tu knížku, protože už to křtíme. A protože... ještě. Je to něco, co si myslím, že tady zůstane hodně, hodně dlouho a že bude kolovat z těch rukou. Těším se, až budu babička a budu to dávat vnoučatům tuhle tu knížku a to mluvím vlastně o tobě, víte? A doufám, že to nebude brzo, jo, prosím tě. A moc si toho vážím, že jsem tady mohla být jako kmotřenka. Děkuju moc. Já děkujeme. Taky děkuju. Děkujeme. A rozhodli jsme se křtít prý třpitkama, aby jsme neničili knížku. Anička říkala, že prý to jako nejde. Vodou. To nejde. Tak jdeme na to. Pojďte. Honem. Tak. Prosím. Děkuju. Tak, já bych si chtěla s vámi ale jako připít, takže já bych poprosila, je někdo na baru? Mohli bychom ty příčky sem nějak dostat, aby jsme si mohli připít všichni. My tu máme teda nealko, ale kdo chcete, můžete dostat alko. Přihlašte se, je to... Kromě dětí teda. Hlavně jako netref. Bude to? Děkuju. Tak už se na tom pracuje. Je tady někdo, kdo není autem, kdo může normální šampaňský? Tak určitě. Maminko, já bych se chtěl taky, mami. To známe. Hele, mám to na nožičce. Tady taky. Já vás poprosím, pojďte si pro přípitek. Tady jenom se rozlejte, abyste to měli čerstvý. Prý si ho má každý čerstvý. Řekněte si, že jste si to společně. Chcete taky nalej? Máte svý? Nevím, jestli ještě máme točit ten vysílator. Jo. Jo, určitě. Ještě si připijem. Skoro máš. Tady není na prodej, ale já si myslím, že je na prstu židli. Já nechci určitě, ale já si jim.
Taky jo. Jdeme na to. Tak se připijeme. Hele, tady by pán chtěl knížku. Asi Andrejko, o ní přijdeme. Jo. Kdo chtěl tu knihu? Já bych chtěla, ale asi, já bych chtěla podepsat. Ráda podepíšu. Ty a to je výjimečná. Tam budou určitě nějaký zpětky uprostřed. Tak já vám moc děkuju teda. Takže dáme i dětem teda, jo? Co? Máš to říš to pevně? Baru, má to taky? Je to nealko. Je to nealko? Je to nealko. Nebo jako podíváme se, no, ale nealkoholicky. Je to nebudu na to pít. Co? To tam není alkohol. Nic. Emička. Je to nealko, ne? Nealko. Emička. Je to nealko, tady jsou to, můžeme mít do těchto skleniček. Ty ještě zbylo, tak já mám dolej. Tak já. Jasné, alko. Tak si jdem připít, pojďte s lidmi. Tak jdeme. Fuj, Emičku. Pípejte jak na lůzu sluna. Ať se jí daří. Ať se daří hlavně vám všem, kteří tady jste. A ať se vám ve vašich životech děje jenom to, co chcete. No, druhý díl je dopsaný, ten vychází před Vánoci a třetí díl knížka bude na tři díly. Můžeš, ne, ne, Alko, můžeš, tady. Ale já bych se chtěl mít svoji skleničky. Tak vyžádáme dětské skleničky, jo? A kdy? Raz, dva, tři, čtyři. Já tu jsem. Děkuju. Dětské skleničky. Připijou si i děti. Jo. Kdo se těší na druhý díl? Já. Budu moc ráda, když mi napíšete i do mailu zpětnou vazbu na ten první díl. Opravdu, jakoby, jak se vám ta knížka četla a jak jí vnímali vaše děti, jestli jste museli s nimi hodně o těch věcech mluvit, anebo jestli už to dovedli zpracovat sami. Protože tím, jak teď píšu ten třetí díl, tam už jsou takový opravdu specifické techniky, tak bych chtěla jako mít zpětnou vazbu, jestli mám ještě ten jazyk zjednodušit, anebo jestli to stačí tak, jak to je. Já mi pozor, jdem na to. Ráda, když mi napíšete na e-mail. Kdo chtěl teda ze šampaninu? Já. A hlavně vaše dětem. Děkuji moc. Děkuji za dnešní večer a mějte se krásně.